Ahoj, jsem Aki a vítám se u dalšího videíka, kdy vlastně dneska tady mám vlastně jakoby vánoční ask, budem tomu tady zase říkat. Už tady mám čtvrtý rok vánočního asku. Dával jsem před pár dny vlastně na Instagram otázky, nebo spíše na co byste se chtěli zeptat, abych měla o čem mluvit. Samozřejmě doufám, že tam budou nějaký nový, na který jsem ještě nereagovala. Tohle je vlastně druhý Vánoce, kdy vlastně točím tady v tomhle místě, což ne, že ne, mně se strašně líbí ten stromeček takhle v pozadí, tak doufám, že se vám líbí i tohle ten rok. Sice ho nevidíte celý, ale to vůbec nevadí. Já bych přišla hned úplně na první otázku, která se teda týká ohledně Vánoc, a to je, kdy zdobíme stromeček. Tak i tento rok jsme s Vendou vlastně zdobili stromeček dřív, dělal z toho i menší jakoby vlog, kde mu byl vidět zadek. Nevím, kdy jsme ho měli, 9. 10. něco takového v polovině prosince, a myslím si, že je to takový zatím fajn, že je jakoby větší taková atmosféra, nebo spíš si vůbec jako připravit na tu vánoční atmosféru. Zatím ji tolik nemám, ale myslím si, že dneska po dnešní večeři ji budu mít. Vlastně tohle točím momentálně 12:30, 24. Mám to ještě teda dneska vyjde. Tak mi pak napište večer, co jste dostali k Vánocům, protože já to sice vám říkat nebudu, jo, ale myslím si, že toho bude dost, protože zkoušela jsem točit sem tam nějaký kousky a u nás ty vánoční dárky, já jsem si původně myslela, že jich budu mít málo, ale podle mě toho mám ještě víc než minulý rok a u nás to vypadá, když jsme se stěhovali, protože to je hrozný, všude se mít tašky nebo krabice, je to příšerný. Vrhnu se rovnou na další otázku, a to je, jestli kupujeme nebo děláme cukroví. Já jsem v životě nekupovala, jakože fakt nikdy jsem ho nikdy nekoupila. Děláme si ho, teda tenhle ten rok, musím přiznat, cukroví, který jsme chtěli jediný péct, to je protože Venda ho má strašně rád, tak doteď těsto od včerejška předevčírka máme v lednici a ještě ho nemáme udělaný, jo. Takže já bych typovala, že dneska, zítra bychom udělali, asi zítra vidím, že budeme teda pít cukroví. Možná ještě dneska, protože já se chci vrhnout na smažení řízku a tak až ve tři hoďky, až budou tři, takže mám ještě čas, takže ještě bych to možná chtěla stihnout dneska, ale když ne, tak zítra. A jinak dostáváme vlastně cukroví od mojí babičky, která peče každý rok. Díky bohu tenhle rok to udělala fakt málo, a pak teda od ségry, která je vlastně na mateřský, doma se nudí, tak dělala cukroví. Jinak, jestli už mám nakoupený dárky, ano, stěžovala jsem si asi před 14 dníma, nebo týdnem, nebo kdy to bylo, že nemám ještě žádný dárek. Už je mám, naštěstí už všechny jsme odvezli včera, vlastně včera jsme měli poslední zastávku, kdy jsme odváželi dárky, a díky bohu všechno jsme, teda snad asi předpokládám, že jsme teda všem něco koupili a doufám, že se jim to bude líbit. Co kupujete pejskům k Vánocům? Tak tenhle ten rok jsme jim pořídili opět plyšáka, který mají strašně rádi. Už je to čtvrtý ten samý plyšák, ale oni, když jsme ho koupili, ono to je asi týden nazpátek, tak jsme ho pořídili a vlastně jsme ho chtěli ještě zabalit, ale bohužel Zoina prostě, no, byl takový zvídavý pes, jo, co si budem. Tak nám lezla do tašky, sebrala si ho a ani na 5 minut a urvali mu ruku, takže vlastně jejich plyšáka já mám na kuchyňský lince, potřebuju přišít už druhou ruku, kterou odervali, a vlastně jako co si budem, tenhle rok prostě dostanu jenom od příbuzných a od nás nic, protože svůj dárek si rozkousali, ne že ne. Je to čtvrtý stejný plyšák, který ho hned rozcupovali. Ani jeden tamten už nevím, kde je, jo. Podle mě jsme je všechny vyhodili. Ale je fakt nejlepší. Bude vánoční stream, vím, že je to trošku blbá otázka, ale nic mě nenapadlo. Vánoční stream určitě nebude. Já si myslím, že toho času moc není o Vánocích, protože co si budeme každý přichystávat. Nebo spíše maminky hodně chystají, asi děti moc ne. Ale spíš mamky, což já v této rodině jsem mamka, jo, budem tomu tak říkat. Takže mám hodně práce, takže ne. Ale ještě se na silvestrovský stream, který asi zatím předpokládáme, že budeme dělat u mě, moc se na ně těším, sice nevím kdy, jak, co, kdo tam bude a tak, ale to ještě mám týden na to vymyslet to. Co si přejete k Vánocům, nebo co jste si přáli k Vánocům? Já vím, že jsem něco říkala ségře, že bych strašně chtěla, já ale nevím co. Lidi, já za boha nevím, co jsem chtěla, protože mi řekla, to co jsi chtěla, tak jsem ti pořídila já. Sakra, co jsem to chtěla? To je prostě asi nejhorší otázka, kterou vám může někdo položit. Fakt nevím, vůbec nevím, co dostaneme. A jako jsou to jako velký dárky, takže jsem zvědavá. Takový jako, jak kdybyste o to vyhráli třeba loterii nebo něco, že prostě nevíte, co tam bude, ale chci to vědět. Takže už aby to bylo. Je nějaký bydel, který piješ jenom o Vánocích? Přiznám se, bydela jsem teďka už dlouho nepila, dlouho jsem si žádnýho nepořídila. Teďka nějak na to nemám chuť, ale už se těším, až zase budu mít takový to období, kdy prostě ho piju, no 24/7, co si budem. Ale asi ne, prostě mám nejradši ty příchodě, bohužel mě jakoby zničili, nebo už je nedělají, takže si musím najít nějaký nový, tak doufám, že na léto tam
tam budou nějaký dobrý. Kdo lépe balí dárky? Přiznám se, Vašek tenhle rok nezabalil ani jeden dárek. Všechno jsem to tady dělala já tady na stole, teda ne, že by to bylo nějak eňaňuňu jako dobře zabalený, jo. No, bylo to katastrofální, ale v rámci možnosti je to zabalený, to si myslím, že je důležitý. Byla jsi někdy na něčem závislá? To je strašně zajímavá otázka. Já bych řekla, že jsem byla závislá maximálně na lidech. Na ničím jiným jako ohledně jídla nebo jiných návykových látkách nebo tak, to určitě ne, ale na lidech jsem byla závislá. Konkrétně říkat nebudu, ale byla jsem závislá trochu na některých lidech. Tady mám teďka takový jako dvě otázky, jestli si budu ještě nějak barvit vlasy a popřípadě na jakou barvu, nebo jestli budu mít vánoční nehty. Lidi, barvu jsem si už nedávala dobrý tak 4 měsíce, což musím zaklepat. Není to poznat sedlami, takže zatím u ní zůstávám, zatím nemám ani v plánu. Zatím mám v plánu, že si nechám jako dorůst víc vlasy. Včera jsem byla teda na stříhání na konečky, protože to už chtělo. A co se týče vánočních nechtů, no, mě nechty moc nevydržej. A i kdybych šla jako na geláky, umělý, cokoliv, tak mě to nevydrží, jo, takže ne. Víš, když mě někdy něco chytne, tak dobře, nabarvím si je, vydrží to ani ne půl dne, protože vždycky si to někde vorvu a prostě radši si nechávám jenom svoji barvu, takže si tam nic jiného nedávám. S výběrem jakého vánočního dárku jsi měla největší problém a proč? Já si myslím, že úplně za začátku jsem měla s každým problém, protože jsem nevěděla, co mám pořizovat. Ale postupem času, asi přiznám se, nejvíc dárku má moje sestra, jo, ale mně přijde, že čím jsem starší, tak kupuju věci, které se líbí mně, tak i sekře, takže z nás dělám jako takový dvojčata, přitom ona je starší, jo, ale mně se to prostě líbí. Ale jinak asi ne, spíš jako si myslím, že asi nejhorší výběr dárku je pro chlapy, nebo tatínky, dědečky a takhle, jako obecně pro chlapy, protože to si pamatuju i jako z dřívěška, jak jsem vždycky nevěděla, co mám koupit tátovi, teďka třeba jsem nevěděla vůbec, co mám koupit Vaškovýmu tátovi a to si myslím, že asi vždycky takový oříšek, jo, pro tu ženskou je to prostě, co koupíte jako cokoliv, ale pro toho chlapa to není tak jednoduchý. Proč se hodně baví s lidma, které znáš jen z Robloxu? Já nevím, ty lidi mi prostě některý sedli, bavím se s nima doteď, prostě je mi to takový jako příjemný. Třeba se bavím jako i s lidma, se kterýma se jednou za čas jako vidím, ale tím, jak jsem se odstěhovala jakoby z Prahy, tak už to není jako takový, takže se vidíme jednou za 2 roky, řeknu, nebo že si napíšem, zavoláme, budíš, ale prostě z toho Robloxu, nevím, řekla bych, že to je taková jako moje krevní skupina, zní to divně, jak spolu komunikujeme, tak se tam vytváří zajímavý vztah a to se mi právě jako líbí. Máte radši živé nebo umělé stromečky? My máme umělej, v životě jsem živej neměla, ani ho nechci kvůli tomu. Za prvý, dělá bordel. Sice jo, hezky to voní, ale dělá bordel a naše holky by to žrali, takže to by bylo dost nepraktický, si myslím, kdyby žrali jehličí. Takže umělej vítězí, toho se ani nedotknou. Tohle je dobrá otázka. Je tam dost otázek ohledně baráčku, ale odpovím hlavně na tuhletu. Vím, že to není vánoční, ale jak jste s Vendou přišli na to, že chcete mít svůj barák, jinak veselé Vánoce, jste super. Taky veselé Vánoce lidi všem. A jak jsme na to přišli, tak protože jsme s Vendou chtěli mít už jakoby něco vlastního, protože myslím si, že třeba za 5-10 let, tak mi to přijde nepraktický, kdybychom chtěli rodinu za 5-10 let, tak je to lepší mít něco svýho, než být někde v pronájmu třeba. A vlastně my jsme chtěli vlastně cokoliv, jestli to byl byt nebo barák, sice jsme preferovali barák, ale bylo to celkem těžší něco najít obecně, takže byt byl asi jednodušší najít. Ale pak se naskytla možnost, tak jsme šli teda do toho baráku a zatím nám všechno vychází a hezky tam pokračujeme, no, takže už se těším, že prostě snad v létě, snad příští Vánoce už tam budem. Tohle je taky moc hezký. Jestli jsem typ člověka, který dárky nakupuje už třeba v listopadu nebo dřív, nebo až na poslední chvíli. Vždycky si říkám, jo, začnu v září, prostě úplně natěšený, jo, prostě dám to. A pak nějak to jako strašně rychle uplyne a pak jsem vlastně ten typ člověka, který to nakupuje až na poslední chvíli, nebo spíš jako celý prosinec. A říkám si, příští rok to začnu už teda objednávat a kupovat už dřív, teda doufám, protože mi držte palce na příští Vánoce, to se asi jako dozvíme příště snad a budu doufat, že tento rok, nebo příští rok se mi to povede teda už nakoupit dřív, teda doufám. Dost otázek je tady, jestli mám adventní kalendář. Lidi, já mám 3, ve straně mám 3, každý má vlastně, jak já, taky my jsme dostali 3, my jsme si kupovali 1 a 2 jsme dostali, vlastně 4, pak ještě máme vlastně adventní kalendář ne s čokoládama nebo takhle, ale čajovej, mega dobrý, teda dost zajímavý příchuť, tam byly třeba kary a takhle, to jsme teda
nenapili, ale chcete ochutnat. Čaj ten pijeme vždycky ráno. Sice jo, nějaký tam chyby, nebo chyby takhle. Nějaký nám ještě jakoby přeslužujou, protože jsme to nevypili všechno nějaký ten den, takže asi 4 tam máme navíc, ale u čokolády já jsem asi u 10 zapomněla jíst totálně, takže já ho mám skoro ještě prostě plnej, takže já si myslím, sice do příštího roku mi asi nevydrží, jo, ale chtěla bych to dohnat a sníst to, teda ne asi do dneška, protože to je fakt hodně čokoládový a já už moc tolik té čokolády jako neskonzumuju naraz, takže dojím to, ale bude to trvat. Na co si nejvíc pyšná za tento rok? Nejvíc pyšná jsem na to, že jsme si pořídili druhýho pejska, Zoulinku, na to jsem pyšná strašně moc. Přitom to byla prostě random věc a na další, takže jsme konečně začali stavět. Jsou asi moje nejvíc top věci, které prostě za to stály. A jsem pyšná, že jsem se stala tetou. Takže to taky, to se mě tam někdo ptal, jaký to je být tetou, tak úplně úžasný. A hned tam byla to samozřejmě otázka opět na děti. Lidi, děti nechceme zatím, neplánujeme nic, já si užívám post tetičky. Takže tak, a je to úžasný. Tak tohle mě teďka mega pobavilo. Těch otázek je tam strašně moc, ale hodně se tam opakujou, hodně třeba pohádky, to si myslím, že už byste jako mohli vidět, tak kdo to neví, tak se stýdte a koukněte na nějaký vánoční videjka, protože to tam říkám snad každý rok. Ale tohle dobrý. Za kolik by si prodala Vaška? Nic ve zlým. To je dost dobrá otázka. Asi za nic, já bych ho nevyměnila. Možná tak, ne, fakt nic. Já bych ho prostě nevyměnila, ten už je můj a nikomu ho nedám. Jinak, ještě tady je taková vsuvka taková. Co děláte o Vánocích nebo na Štědrý den? Tak ráno, přiznám se, dneska jsem byla vzhůru. Že jsem spát celkem brzo, jo, ale byla jsem v posteli asi do 11. Pak mě tam zmordovali holky. Tam vždycky vedu s těma bitkama, že jsem pod peřinou, oni na mě dorážejí, to je mega cool. Ale teda vždycky mám úplně totálně pošlapaný ksicht. A jinak, teďka točím jakoby videjko. V podstatě mám všechno jakoby přichystaný. Salát už jsme dělali včera v noci, zase v noci, nevím, je to dobrý. A vlastně asi od 3 tak budu smažit a cca na 5 jdeme teda na večeři, nebo na večeři. Jdeme si sednout k večeři a pak nějak teda si zazvoním zvonečkem a Venda si přijde pro dárky, teda ještě musím teda přichystat sem pod stromeček, takže to tady pak musím někdy zavřít, asi cca okolo 16:00. Bych to tady chtěla zavřít tenhle pokoj, aby se nemohly vlastně holky, protože si myslím, že by se pustily do těch dárků. A jinak večer asi budeme asi něco, asi na nic koukat nebudeme, uvidíme, nebo možná jo, možná ne, nebo si půjdeme něco zahrát. V podstatě skoro každý jako jiný den, ale něco navíc. Jestli plánujeme o Vánocích nebo po Vánocích někam jet, tak určitě ne. Je, teďka mám přesvíceno, hodně se to svítí tady. My většinou vánoční svátky celý až do Silvestra, tak jsme doma. Protože já nevím, mě nehadím jako ostatní rodiny nebo tak, ale já mám radši takovou tu pohodu, že jsem doma, že nemusím nikam se tahat a radši mám ráda to volno. Takže budeme hezky doma válet si šunky. Kolikátý rok slavíte Vánoce jako manželé? Teďka druhý rok. A jinak je to třetí rok, co vlastně jsme spolu takhle na Vánoce. Co máte většinou na Štědrý den za outfit? Já bych řekla, že nic moc, takže asi teďka, jak mě vidíte, mám růžový tepláky a tak asi budu i u stromečku, nějak to neřeším, takže vlastně nijak. Prostě klasický běžný den. Hezky to pomalu už ukončím. Poslední dvě otázky. Jestli mám předsevzetí na rok 2023? Nemám, nikdy jsem si ho nedávala, protože vím, že bych to asi buď nesplnila, nebo bych si na to zapomněla, nebo bych se na to vykašlala a tak. Takže si žádný nedělám. Asi jedu to, co chci, takže tak. A další, jaký máme plány na Silvestra, lidi, můžete se těšit na silvestrovský stream. Nevím, kdy zatím začne, jak dlouho bude, kdo tam bude, to už jsem říkala, ale těšte se, bude to trošku drunk stream, ale to je taková menší suvka, jenom to už bude až díl, ne hned od začátku, takže tak, budu ráda, když se tam dostavíte. Vy mi napište do komentářů, když tak dneska večer, co jste třeba krásnýho dostali, takový to nejlepší, jo, z čeho jste prostě byli nejvíc jako šťastný. Užijte si to, užijte si šťastné a veselé Vánoce, hlavně se těšte na večeři, protože to je nejvíc top, na to se těší prostě každý. A užívejte svátky, my se uvidíme samozřejmě u dalšího videjka, který vyjde vlastně zítra, pozítří a dál. Já doufám, že se vám to líbilo, něco jste se tam dozvěděli, něco nového. Pokud ne, tak koukněte na minulý díly, protože tam zase mluvím asi, nebo odpovídám na něco jiného. A my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus.